A líbí se nám teda, myslím, že přijde nás změna, že jsme změnili klima hlavně, lepší počas tedy, nejsou ty pařáky. A zase zkoušíme jiný hokej tedy, jiný soupeři, jiná liga, takže myslím, že to je pozitivní. Jo, myslím, že to je v pohodě, jezdíme autobusem, je to kousek za městem, není to daleko, je to nějaký kampus tedy docela nový, takže myslím, že v tomhle není žádný problém. Mně se tady líbí moc, já už jsem tedy byl před lety s Pardubicema na turnaji a podle mě to je jedna z největších zemí jako tady okolo, takže mně se tady líbí moc. No tak já myslím hlavně, že ty soupeři jsou kvalitní, takže každý kvalitní tým v přípravě, myslím si, že jsou jenom pozitiva do sezóny a čím těžší soupeř, tak potom tím líp pro nás. A je to podobný jako minulý týden s těma Němcema, podobný jako v soutěži, takže myslím si, že plus minus je to stejný.